si vidět ještě seříznutý, tady jsem udělal chybu do prdele. Kusů. To mě zabaví zhruba na 2,5 metru. Teď pouklízím vercajk a jedu do Bruntálu pro bráchu. Potom on mi bude přiřezávat a já budu nastřelovat, takže to bude produktivnější. Takže jsem to zase posral, protože jsem přestal natáčet. S bráchou jsme toho stihli fakt mega hodně. Je tam vidět ta synergie rodinná. A dokonce jsme tady rozložili lešení. A je to dokončené. Tady dokončené skoro. Čekám tady, až přijdu s touhle stranou. Jo. Až přijdu s tou stranou dolů, tak můžu udělat detail a jsme úplně hotovi. No, vychází to.